Báro, Renato, gratuluji vám k vašemu vítězství. Hráli jste spolu poprvé debla? Tak. Děkujeme. Nehráli, známe se už vlastně od juniorských let a hráli jsme spolu několikrát a vyhráli jsme několik turnajů spolu. A jak hodnotíte tento zápas, Báro? No, tenhle zápas hodnotím, trošku jsme si to zbytečně zkomplikovali, měli jsme set a 3-4-2, myslím, ne, 3-1 a hned bylo 3-6 a pak byli trošičku, jsme v tiebreaku i prohrávali, ale zvítězili jsme a dotáhli jsme to do toho vítězného konce spolu, ale byly to nervy, ale zbytečný. A jaké si myslíte, že jsou vaše ambice nebo cíle pro tento turnaj? Tak teď nevím, jestli se ptáte na dvouhru nebo na čtyřu, ale určitě spolu ve čtyře bychom chtěli jít co nejdál. Myslím, že ambice, jsme tady první nasazené, nebudu říkat, že chceme prohrát nebo vyhrát, půjdeme zápas od zápasu v singlu i v deblu a uvidíme, jak to půjde. No tak to je takový asi podobný. Ambice pro nás jakoby první nasazený pár jsou nejvyšší, ale samozřejmě každý pár je dobrý a musíme to brát, jak řekla Renata, zápas od zápasu a uvidíme, jak to půjde. A jak vám vyhovuje to, že jste vlastně začali turnaj deblem a ne singlem? Tak mě určitě, protože my jsme se vrátili vlastně před dvoma dnama z Palerma, mohli jsme trošku zregenerovat a bylo to super na rozehrání. Já to samý, protože jsme hráli v Palermu spolu debla, tak a já jsem přijela z Plzně, tak bylo fajn, že jsme měli aspoň jeden den další na to, aby jsme si trošku odpočinuli. A jak se vám líbí tady v Olomouci, v Omeze, jak jste se sem těšili vlastně po roce? Já jsem tady byla už loni a loni už jsem říkala, že to tady máte hrozně skvělý a i tu spa zónu nebo relaxační zónu máte skvělou a nám se tady hraje dobře, každopádně je to turnaj doma a já se sem ráda vrátila. Na to už jste vy navštívila naši relaxační zónu zde? Tak já tady hraju třetím rokem a ještě jsem bohužel neměla čas navštívit, ale letos určitě navštívím. Dobře, tak já vám děkuji a budu držet palce. Děkuji.